Čaute lidi, vítám vás u dalšího let's play na hru Amnesie. Pár do temnoty, dnes si zahrajeme custom story s názvem Redemption. Jinak je tady se mnou můj kámoš, Dark Focka. Jo, čau čau, lidi. Tak, já dávám... A budu ti říkat Tomáš. Tak jo, tak já dávám OK, start. Spustit. Tak jo, tak co to bude? Uvidím. Věznice. Takže jsme ve věznici. Tak, hele. Soška. Jo. Tak. Víte, to tady je? To je normálně průchod z té věznice. Jo? Hned vpravo. A, papírek? Se podívám. Ty, v těch Nějaké truhlách je truhly úplně jsou, mega jo. moc lektvarů zdravého rozumu. Mám olejničku. Lucerna, Velkou klíč. olejničku. Lucernu. A jo, klíč je v tom. Krbu, no. Tak, dáme Takže já jdu teda dál. olej máme Počkej, maximum. asi ten klíč. Tak, já jdu Tak jo, takže taky. já jdu teda dál. Dávám klíč. Hej, doufám, že se z toho neposeru, hej. Já tež. Ty Jdeme vole. teda dál. Rozsvítíme. Ne. Jdeme tady dál. Hej, A jo, tady je nějaká si místnost a tady je úplně hodně stolů a papíriky. ty vole. Zkusím prohledat. Papírky. Číst se mi to opravdu nechce. To je ten boxu tu je. Aha. Já zkusím prohledat šuplíky, jestli v nich něco není. Jo, já je taky prohledávám teďkom, sebral jsem všechny ty Jo, křesla. klíč tam je. Aha. Tak. Klíč tam je. Hned jak si zebrat ty křesla, tak hned v těch malých Jo, šuplíkách mám to. tam bude klíč. Takže já si jdu to otevřít. Já tež. Tak jo, takže jdeme Ty dál. vole, co to je za dlouhou místnost? Jak? Já jdu k těm dveřím a tady je nějaká skříň. Já jdu k těm. Jo. A já jdu otevřít, super. Co? Ty vole, zombík! No ty vole. Co to bylo? Pane bože. Schovej se, já jsem to odletěl. Aha, Schovej se, běž pryč, zombíku. Je to iluze? Není! To není iluze. Není. Já nemůžu sprintovat. Jsem se rozběhl proti němu, no. Běž pryč. Ty vole. Nemám tě rád, nikdo tě nemá Fuj. rád, zombíku. O pane bože. Dělej. Pane, Běž. kdo vymyslel tolik A mě dveří? vidí. On mě zabije, já už to vidím. Ty vole. On už proti mě nejde? Super. Dobré, už proti mě nejde. Už to vzdál, hej. Super, Blbec. jo. To bylo offos. Taky zranil tě? Pojď. Tak jo, takže jsem teda dal. Ne, už ne. Je tady nějaký papírek. Že vezmu. Tady, jo, jsem dal další landánum. Ale to je zajímavé, že mě normálně praštil, že mi to nic neobralo. Hej, mě taky ne, já mám jenom pár Tak trošku jo, ale pohmotů. vůbec nemám. Že podle mě Tak normálně, to- kdyby taky se takhle pravda. proti němu rozběhl, tak ty vado, tolik křesadel, tak mě to zabije. Hned. Jo, to je tak už je naprogramované, nebo něco takového. Tak jo, takže tady v těch šuplíkách nic není, jenom křesadla. Mhm. Už jdeme dál. Dvoj dveře. Hej, ty dveře se mi Prosím, nelíbí vpravo. vůbec. Nelíbí se mi to. Hej, tady je úplně vole hodně oleju a tady je klíč. U těch pravých O, co to je, hej? jsou tak divně Fakt, postavené. hej. Ty vole. Takže tady máme klíč. Když jsem sebral, to bude o těch dveří tam těch. Co dej trošku zalaky. Mně se to nalaguje Jo. nějak extra. A to bylo Jo, úplně mastné, jak aha. tě ten zombík odhodil. Jo, právě. Takže tady jdeme tady dál. Teď se Hej, tady to- nějak debilně To otvírá. nevypadá nějak extra hezky? Tam něco bude. A tak tady to je hnusné. Tady to je hnusné. Tady jsou stopy, vole. Počkej, co to tady Jde je. se tam zavřít? To se mi nebude líbit. Ty vole! Co? Tady se má bugl zombík. Brud, vole. On se tady bugl. Potom to uvidíš.
Hej, Já. bylo něco v té místnosti? Tam jsou jenom takové ty blbosti. Ty skříně. Nebyla, jedu rychle skočit dolů, Aha. Dobré, nikdy to neudělalo. Hej, víš, jak si odemkl ty dveře? Ty vole, další zombík. Ne, Hej, jak si odemkl ty dveře? Ty vole, on tam furt ty jde. vole, další. Hej, jak si odemkl... Co to je? Dane, jak si odemkl ty dveře? Hej, tam byly jenom takové ty... No. ty sochy, ne? Já tam mám jenom nějaké takové ty... No, A bylo v nich něco? Nebo mám tam něco udělat? jo, byl tam zombík, potom ty, co to je? Co to je? On mě zabil! To je boží fakt. Ješek, No jo. do prdele. Jsem si našel, že tady bude nějaká pačka. Já jsem na začátku úplně na spavnu, ty na ní. Hej, taky tě zabili? To se probudíš na spavnu. Jo, to se probudíš Hej, na mě spavnu. zabil prostě ten, jak tam To byl na ten nic. průchod. Pane bože. Jo. Tady už tam ty zombíci nebudou. Hej, no. Ani, jestli doufám, že to je udělané tak, že už tam nebudou, no, ti zombíci. To je právě, to tak vždycky v každém custom story je. Snad teda. Hej, úplně epické a epic. Vememe si rytířovu hlavu na obranu. Jo. To bych chtěl nějaký custom story, kde můžeš Prostě zabít ne. zombíka. No právě, to by bylo dobré. Jako, takže tady jdeme dál, tady nějakou si, jo, to tady je vlastně ta krev. Já zkusím prohledat ty další, jestli něco není. Já jsem se do nich díval, nic tam není. A jo, takže ti zombíci tady nejsou. Jo, nejsou tam. Já padám. Nejsou- Au. No, super. Jdeš. Radši landánům. Čekaj, co tady, jo, tady nějaká páčka. Ale nic se nestalo. Já jsem spadl dolů, ještě víc. Ježišmarja, tam je, A padlo tam je to. zombík, hej. Co to je? Zombík? Ne, pryč. Nemám tě rád. Nemám tě rád. Hej, to padne, Co vole. tam je? Tak to tady padne. Co to je, zombíku, pryč? Nemám tě, nikdo tě nemá rád. A rodiče tě taky nemají rádi. No, zabil mě, super. Takže hned z začátku failím. To je boží. Jak jsem otevřel ty dveře, ne? A Takže snad to tak můžeš stopnout, protože to se ti hned padne. To ti padne. jo? Ty tou pačkou otevřeš jiný dveře, nebo prostě průchod dolů a to ti hned padne. To tak k ničemu. Ty vole. Tak jo, to je na nic, no. Tam napíšu, nakonec to padlo. Já to zkusím ještě dojet. Jestli uvidíme. Jo. A to zkusím už dát na YouTube. A to je celkem blbý, jako taky dobrý celkem custom story najednou dopadne. Hej jo, no. No co, tak ještě jestli budeš mít dneska čas, tak ještě něco můžeme točit. Já to zkusím, jestli mi to taky spadne. Prostě zatáhneš tu pačku a pod tebou se udělá prostě díra a tam musíš skočit. Aha. A nakonec to padne. No do prdele. Ale jako byl hodně dobrý. Mhm. Tak já to jdu zkusit. Hej, ale nechápu, proč to udělali tak dementně. Že když tam skočíš, tak se musíš hned uzdravit. Jo, spadlo mi to. Takže končíme. Takže